Pojďme začít tím, co vlastně jste pro čtenáře připravil ve své nové knize Poctivost a kreativita, kterou tu máme. Já myslím, že nejlépe to asi vysvětluje ten podtitulek Kapitoly z buranské sociologie. Já tam říkám v té první kapitole, nebo v tom úvodu, že Buran je někdo pro mě, kdo se ptá i na takové věci, které jsou vyloženě nevhodné, a Buran je také někdo, kdo akceptuje i takové odpovědi, které jsou vyloženě nevhodné. To znamená, snažím se, aby to byla kniha, která na rozdíl od té první obsahuje více takové sociologické teorie, ale která se váže jednak na každodenní život a jednak na ty věci, o kterých lidé přemýšlí, ale je tak jako nesprávné se na ně ptát, ale přitom zasluhuje vysvětlení. Mm-hmm. Je něco, co všechny texty, které se v knize objevují, spojuje, kromě tedy toho, že vy jste jejím autorem a že se objevují v jedné knize, nějaké tematické spojení, aktuálnost? Já myslím, že to, co spojuje zatím všechny moje knihy a konec konců i tu další, kterou teď připravuji, to společné téma je rozdělení současné společnosti na takovou úzkou elitu a normální lidi. Já mám za to, že v každé společnosti vždycky v dějinách to bylo tak, že někdo byl nahoře, někdo dole, byla nějaká šlechta nebo nějaká elita, ale taky mám za to, že my žijeme v době, kdy to nabralo takový patologický rozměr a že je zapotřebí to nějak celkově řešit, něco s tím dělat, a k tomu vždycky zapotřebí, aby si to lidé nejdříve vůbec uvědomili, že něco takového existuje. Vy v knize píšete o sebevědomí nižších vrstev, že je v ním, je s ním něco hodně v nepořádku. Máte nějaký nápad, jak to ozdravit, jak dodat sebevědomí, aniž by došlo k nějakému rozvratu, k nějakému agresivnímu prostě výbuchu, aby přirozeně znovu si vybudovali prostě sebevědomí tyto vrstvy? Já mám za to, že není zapotřebí, aby to bylo agresivní a byl nějaký násilný výbuch. Ono dokonce vlastně teorie konfliktů říká, že naopak, když si to bude odkládat, když si ti lidé dole neuvědomí své zájmy, nevybudují to své vědomí a bude to pořád pokračovat a stupňovat se, tak jednou by to mohlo vybuchnout násilně. Takže tak naopak, se stupňuje. Ano, ano. Takže naopak, jakoby čím dříve se to vyřeší, když to tak řeknu, normální diskuzí, tím je nižší riziko, že to někdy dostane násilnou podobu. A to, co si myslím, že by mohlo pomoct, no, že lidé budou číst třeba knížky, jako je moje, ale nejen moje, jak třeba knížky profesora Kellera, nebo dalších, že budou o těch věcech přemýšlet a uvědomovat si, jaký je jejich zájem, který vyplývá z toho, že jsou členy nějaké společnosti, to, co mají společného s ostatními lidmi, to, co naopak dělí třeba politicky od jiných lidí. A já bych ještě řekl, pro mě taková speciální věc, na kterou já si dávám hodně záležet, která je pro mě důležitá, a to jsou takové ty různé trochu podivné konspirační teorie, těch iluminátech a podobně. Já to nezesměšňuju, protože rozumím tomu, že lidé vidí, že se společností děje něco špatného. A snaží se to nějak, ano, snaží se to nějak vysvětlit. Vidí, že se jim lže, což je pravda, opravdu se jim lže. A teď tady se chytí nějaké teorie, která doví, jak vznikla, a podle mě je chybná. A snažím se i to přesměrovat, aby si nepřemýšlel moc o těch tajných spiknutích. Ne proto, že by nebyly. Teda, jako, ať jsou nebo nejsou, mám za to, že to přemýšlení musí být strukturované, musím být schopni odlišovat pravdivé od nepravdivého, pracovat s fakty. A proto si myslím, že i k tomu se snažím lidi v té knize trochu navádět, aby se kolem sebe dívali kriticky. Já jako čtenář na vás mám jednu výtku ohledně této knížky. A to, že by mi hodně ulehčilo práci, kdybyste tam dával odkazy na zdroje informací, se kterými pracujete, které mi třeba přijdou zajímavé a sama je musím potom dohledávat, což je samozřejmě přínosné pro mě, ale jako stojí to strašně moc času. Proč jste se rozhodl vlastně opravdu sdělovat spíše svoje interpretace dat a ty data už nechat prostě každému k dohledání samostatně a neuvést je v knize? Takhle. Ono, když se na to, když tu knížku prochází, nebo když jste ji četla, tak víte, že tam je poměrně málo takových odkazů, které by ukazovaly na jednu konkrétní studii. A to samozřejmě má důvod. Protože ono vždycky opírat nějaký názor nebo nějakou teorii o jednu konkrétní studii je vždycky to problém. Jo, protože můžou být existovat i jiné studie na stejné téma, ty mohou dospět k trochu jiným názorům nebo jiným výsledkům. Takže je lepší z mého pohledu si přečíst třeba knihu nebo i třeba esej od někoho, kdo se tím dlouhodobě zabývá, kdo tam cituje 5, 10, 15 těch různých studií
a který tomu dá nějakou interpretaci. Proto tam mám spíše ta jména, takže tam jsou jména jako Marx nebo Parsons nebo Berger nebo Mary a další. A tentokrát já jsem dal dokonce dozadu takový jako jmenný rejstřík. Ono v podstatě, který taky slouží k dohledávání. Ano, a ono v podstatě, když si dáte každé z těch jmén do Google, tak podle mě v 5 minutách se dostanete k nějaké významné práci, kde ten člověk se tím zabývá. Na závěr taková dvojotázka. Jednak už jste naznačil, že chystáte další knihu, tak něco málo prozradit o ní. A na závěr bych vás poprosila, jestli byste čtenářům něco vzkázal nebo popřál, než dostanou vaši knihu do ruky. Takže nejdřív ty plány. Ano. Co se týče plánu, mám teď rozepsanou knihu, která měla být druhým dílem Prolomení hradeb a měla by se zabývat převážně generačním konfliktem. Vysvětlení toho, proč lidé, řekněme, mileniálové a mladší, proč se tolik liší od nás starších. A také samozřejmě, jak s nimi komunikovat, co se s tím dá dělat, jestli je možné znovu sjednotit společnost, tak bychom byli všichni dohromady nějakým jedním celkem a ne něčím hluboce rozděleným. Nebo aspoň byli schopni spolu komunikovat, což navazuje v podstatě na téma, které už jsme před rozhovorem rozebírali. Ano. I v jedné rodině existují rozkoly a neschopnost komunikace o základních věcech. Rozhodně. A to s tím samozřejmě souvisí, protože víte co, abyste mohla s někým komunikovat, musíte mít s ním nějaká základní pravidla, základní společné hodnoty, a když je ta společnost rozdělená příliš, potom je to samozřejmě obtížné. A co se týče přání čtenářů, já bych jim přál, nebo bych si od nich přál možná já jako autor, aby k těm věcem přistupovali s nepředpojatou myslí. Protože on je to velmi často tak, že člověk už má v podstatě hotové názory a teď čte knížku a jenom si tam hledá, jestli mu to ty názory potvrdí nebo nepotvrdí. A podle mě je mnohem lepší do toho jít s tím, autor je zkusně přesvědčit, že je to třeba celé úplně jinak. Já vám moc děkuji za tento rozhovor a přeju vám spoustu spokojených, zaujatých, zvídavých čtenářů. Děkuji. Pokud se vám video líbilo, klikněte na logo a dejte odebírat. A další videa od nás naleznete tady. Jo, tady.